Dost často se mi stává, že nevíte, jak si naplánovat trénink, respektive intervalový trénink do hodinek. A tak jsem se rozhodla, že vám o tom natočím video, protože je to strašně jednoduchý. Úplně ze všeho nejdřív si vlezte do své aplikace connectgarmin.com na webu a v levém sloupci zvolte záložku trénink a tréninky. Zde si vyberte typ tréninku, což je v tomto případě běh, a zvolte vytvořit trénink. Tady jsme se dostali na defaultní obrazovku, ve které už právě probíhají ty samotné úpravy. Já úplně ze všeho nejdřív upravuju název tréninku a vždycky volím rok. Vedle toho dám číslo týdne a zvolím aktivitu. Aby jsme to měli jednoduchý, dám tam 10 x 200 metrů a zelenou fajfkou uložím název. Tak, teď tady máme tři řádky, zahřátí, běh a sklidnění. U zahřátí si můžete vybrat, jak to chcete měřit, po jak dlouhý době má to zahřátí, nebo jakou dobu má to zahřátí trvat. A tady já z 99% vždycky volím stisknutí tlačítka lep. Je to z toho důvodu, že i třeba v prostředí, kde to neznám, tak se mi může stát, že třeba kdybych tam dala kilometr, tak se dostanu na nějaký nevhodný místo, kde rozcvičku, kterou vlastně potom zahřátí dělám, tak by to tam nemuselo jít z jakýhokoliv důvodu. Pak tady máme běh. Ten teďka upravovat nebudeme, protože my se vrhneme na intervaly a proto i tuto variantu odstraním. A pak je tu sklidnění. U sklidnění volím stejně tak, jako u zahřátí stisknutí tlačítka lep, tak aby mi to třeba vyšlo na domu. A teď jak nastavíme ty intervaly. Tady vpravo dám přidat opakování. A defaultně jsou tady nastavený opakovat dva časy, to znamená dvakrát. My jich ale máme 10, tak zvolíme 10. Tak. A teď je tu samotný běh, vybrat dobu trvání. Takže máme 200 metrů, dáme celkovou vzdálenost a buď bychom tady mohli napsat do tohoto políčka 0,2 km, anebo si tam dáme 200, ale pozor, nezapomeňte změnit na 200 metrů. Zároveň u intervalů máte většinou předepsaný nějaký tempo a můžeme si tady třeba říct, že budeme mít tempo nebo budeme chtít držet tempo 5,30. Já, abych se do toho vešla, protože ve chvíli, kdy vy se toho tempa nedržíte, tak ty hodinky vás na to upozorňují zvukem. Tak aby vám ty hodinky pořád nepípaly, tak je fajn si tam dát nějaký rozmezí. Já většinou volím 5 vteřin nebo 5 sekund nižší a tady v tom zase 5 vyšší. Takže 0,5, 25 a tady 0,5, 35. Tak. Čas regenerace, to většinou vám trenér taky napíše, to je takový ten výklus anebo mezichůze. A já tady u toho tréninku třeba zvolím variantu čas, že si tam třeba dám minutu 30 oddech a je to hotový. Ale ještě není hotový samotný trénink, protože tím, jak vy to tady máte takhle seřazený, tak byste měli zahřátí, pak sklidnění a pak opakování času. Takže vy tady za těch 6 teček to chytnete a přetáhnete to za ty intervaly. No a v tuhle tu chvíli už můžete ten trénink uložit. Ale to není všechno, protože teď už vás čeká to přenesení do těch hodinek, což je ještě mnohem jednodušší. A teď, když už máme trénink vytvořený na webu, tak stačí přejít do aplikace Connect na mobilu. Tady to je úvodní obrazovka. A my přejdeme sem, dáme znova záložku trénink. Tréninky. A teď, když vidíte, tak už tam mám 20, 20, 41 intervaly. A jediné, co vy musíte, že na to klepnete, a klepnete na tlačítko odeslat do zařízení. A vlastně při první synchronizaci tak se vám objeví trénink v hodinkách. Synchronizaci provedete zase naprosto jednoduše, klepnutím na ty šipky a vše se vám začne okamžitě synchronizovat. No a teď už na hodinkách stačí jenom zvolit aktivitu, běh, přidržet prostřední tlačítko,
najet na trénink, tréninky a najít ten požadovaný, které já mám tady. A můžete začít. Teď nám to hlásí, že spuštěním stopek zahájíte trénink a můžeme na to. Tak já doufám, že vám aspoň tadyhle to video pomohlo a budu ráda za vaše lajky a případně i za sdílení. Díky!